Ahoj, vítám vás opět na kanále Make Pro. Dneska tady pro vás máme zcela novou sérii, která se opět bude týkat 3D tisku. V této sérii bychom vám chtěli pomoci se v 3D tisku rozkoukat. Budeme se snažit vám poradit, jak 3D tisk funguje, jakou třeba například si koupit tiskárnu, nebo jaký vybrat filament. V prvním díle si řekneme, jaké jsou základní typy tiskáren, popíšeme si, která tiskárna co umí a neumí, která tiskárna bude vhodná přímo pro vás. A v některých z dalších dílů si řekneme například o tom, jaký správný filament vybrat pro kterou aplikaci a nebo kterému filamentu se naopak vyvarovat. Pokud se vám bude dnešní díl líbit, budeme moc rádi, když budete pokračovat ve sledování i dalších dílů v této sérii. A pokud by vám něco nebylo jasné, nebo jste tomu nerozuměli, tak se určitě doptejte dole v komentářích a my vám velice rádi odpovíme. Ještě než začneme s tímto dílem, tak bych chtěl upozornit na to, že sice zde vidíte samé tiskárny od Prusa Research, ale ty všechny věci, které si budeme říkat, tak si na těchto tiskárnách budeme názorně vysvětlovat, ale ve světě 3D tisku vám budou platné i pro jiné výrobce. My tiskneme na Prusa tiskárny z toho důvodu, že tiskárnu koupíte, zapojíte, nemusíte se o ní skoro vůbec starat, je opravdu jednoduchá na údržbu a vydrží tisknout mraky dní, týdnů, bez toho, aniž byste na ní cokoliv opravovali nebo udržovali. To je ten důvod, proč my tyto tiskárny používáme a taky protože jsme si vyzkoušeli i jiné výrobce a vždycky jsme byli zklamaní tím, jak ty tiskárny byly vyrobeny, jak složitě se servisovaly a taky třeba podporou daného výrobce. Dalším důležitým bodem, nežli začneme vysvětlovat ty jednotlivé typy tiskáren, je nutné říct, že zde máme typ tiskárny FDM. Jsou to tiskárny, které jsou plněny filamentem, takovouto strunou, která je navinutá na té cívce. Máme ve světě 3D tisku mnoho jiných druhů tiskáren. Jsou to SLS, SLA, jsou to třeba i tiskárny na stavbu domů v dnešní době, ale tento typ tiskáren je víceméně nejrozšířenější a také nejlevnější. Takže konzumní společnost si domů kupuje především tento typ tiskáren a na ty se v této sérii zaměříme. V průběhu tohoto videa, tak jako i v dalších dílech, tak budeme trošku odbočovat a u jednotlivých tiskáren vám budeme říkat nějaké speciální tipy a triky, takže určitě dávejte pozor po celou dobu videa, nepřeskakujte, protože se možná dozvíte něco zajímavého právě u dané tiskárny. A poslední věcí, kterou bych rád uzavřel tento trošku delší úvod, je poděkování. Poděkování Honzovi Řečínskému za zapůjčení tady Prusa Mini. Tuto tiskárnu nám zapůjčil z toho důvodu, že my touto tiskárnou nedisponujeme a protože si chceme opravdu projít kompletní řadou těch tiskáren a říct si něco i o těch malých, tak jsme Honzu oslovili a on nám pro toto video tuto tiskárnu zapůjčil. Nyní se už nebudeme zdržovat a pojďme se na to podívat. Aby jsme toto téma trochu uchopili a tiskárny si rozdělili, tak si pojďme říct první způsob rozdělení těchto tiskáren. Tiskárny se nám dělí na dva typy. Na první typ, takzvaný Betzlinger. Jsou to tyto tiskárny, které vidíme zde, tady Prusa MK4S a Prusa Mini, které mají posuvnou tu spodní tiskovou plochu a ta hlava těch tiskáren jezdí zleva doprava a nahoru a dolů. Tento typ tiskáren byl ten první, který se mezi lidi rozšířil. Pak zde máme druhý typ tiskáren a to je třeba například zde Prusa Core One anebo Prusa XL, které jsou Core XY. To znamená, že ta vyhřívaná podložka nám jezdí nahoru a dolů a ta hlava v té tiskárně jezdí právě v té ose X a Y. Zásadním rozdílem mezi těmito dvěma technologiemi je ten, že tyhle tiskárny, kde nám jezdí ta podložka dopředu a dozadu, tak jsou mnohem jednodušší na vývoj, na výrobu, ale taky na správu a na opravy. A to protože tiskárny obsahují mnohem méně náročných dílů, jsou jednodušší proto, aby začaly vůbec fungovat oproti těm Core XY. Takže toto první rozdělení nám říká, že tento typ tiskárny je méně komplexní, jednodušší na výrobu, tudíž i levnější a tento typ tiskáren je více komplexní, ale za odměnu máme trošku vyšší kvalitu tisku,
tam ta je téměř srovnatelná, ale o něco vyšší rychlost a samozřejmě i větší využití té podložky. To si řekneme dále ve videu. Druhým rozdělením, podle čeho bych ty tiskárny rozdělil, je velikost té tiskárny. Jak vidíte, zde máme Prusa Mini, která je veliká 18x18x18 cm v té tiskové ploše. Pak zde máme Prusa MK4, ta je zhruba okolo 25 cm do všech stran. Prusa MK4S nám sdílí tu velikost téměř stejně Prusa Core One, která ale nabízí o zhruba 5 cm více do výšky a o zhruba 2 cm více do šířky právě díky té stavbě. A pak zde máme další kategorii tiskáren a to je tady Prusa XL, která nabízí 36x36x36 cm té tiskové plochy a řadí se již mezi ty největší tiskárny. Samozřejmě v těch FDM tiskárnách máme také tiskárny velikosti půl metru krát půl metru krát půl metru, ale tohle je takový ten základ, který objevíme mezi těmi, řeknu, cenově dostupnými tiskárnami. Myslím si, že pro začátek jsme si udělali takové základní rozdělení těch tiskáren a nyní si pojďme říct k jednotlivé tiskárně, jaké jsou její plusy, mínusy, v čem ta tiskárna může být právě pro vás ta správná a naopak v čem třeba pro vás bude špatnou volbou. Pojďme se tedy vrhnout na první zde vystavenou tiskárnu. Máme tady Prusa Mini. Vidíme, je to nezakrytovaná tiskárna, jak jsme říkali, velikosti 18x18x18 cm. I s tím držákem toho filamentu je to tiskárna, která zabírá opravdu málo místa. Její lehkou nevýhodou je nižší maximální teplota. Maximální teplota vyhřívané podložky je kolem 90 stupňů a maximální teplota vyhřívané trysky je zase o něco nižší než u těch ostatních tiskáren. Tato tiskárna je určitě skvělá pro lidi, kteří začínají s 3D tiskem, a to z důvodu toho, že je velice cenově dostupná. Tiskárna v době natáčení videa stojí kolem 10 000 korun, zvládnete na ní tisknout základní filament PLA nebo třeba 5G a pokud si k tiskárně koupíte zakrytování, tak se můžete dostat i na tisk nějakých technických materiálů. A tím se dostáváme k první odbočce a to je zakrytování tiskárny. Jak vidíte, tyto dvě tiskárny jsou nezakrytované, ale to neznamená, že není možné si tiskárny zakrytovat a tím získat možnost tisknout technické filamenty. Důvodem toho zakrytování 3D tiskáren je ten, že některé technické filamenty, které se tisknou při vyšších teplotách, nám při tom tisku se začnou deformovat, jak chladnou, a začnou se nám zvedat od podložky a kroutit se a deformovat. Aby jsme tomuto předešli, tak právě potřebujeme tiskárnu zakrytovat. Jak vidíte, Corexové tiskárny máme rovnou zakrytované, takže to je věc, kterou u těchto tiskáren nemusíme řešit, ale i u těchto nezakrytovaných tiskáren, u těch Betzlingerů, můžeme to zakrytování buď dokoupit, jak pro Miníka, tak pro MK4S existuje originální zakrytování, anebo protože komunita kolem 3D tisku je hodně velká, si můžeme to zakrytování vyrobit. To znamená, že z klasického IKEA Lux stolečku si můžeme udělat krásné zakrytování této tiskárny a získat tím zakrytovanou tiskárnu a moct tisknout ty techničtější filamenty. Aby jsme se to shrnuli, výhody Prusa Mini je nízká cena pořizovací, malý ten footprint na tom stole, takže můžeme dokonce i ten držák filamentu, existuje mod, že to je přímo pod tou tiskárnou, takže ta tiskárna nám pak zabírá ještě méně místa. A samozřejmě možnost tisknout všechny základní filamenty, v případě zakrytování i ty techničtější. Nevýhodou této tiskárny je samozřejmě to, že tiskárna už v základu není zakrytovaná, dále, že ta tisková plocha je pouze 18x18x18 cm, což ale pro ty začátky s 3D tiskem, kde se chcete to naučit, si myslím, že je naprosto dostatečné. Poslední nevýhodou této tiskárny, která ale není samozřejmostí pro všechny malé tiskárny, je umístění extruderu. Extruder je ten motor, který nám tlačí ten filament do té trysky. Extruder na této tiskárně je daný bokem, takže vlastně je ještě před celou touhle cestou až do té trysky. Nevýhoda tohoto řešení je ta, že pokud chceme tisknout nějaký
flexibilní filament, nějaké TPU, TPE, tak ten motor, který nám tlačí ten filament, tak musí ten flexibilní filament tlačit celou tu cestu až k té trysce a ten filament se nám samozřejmě zde, jak je měkký, zadrhne v té trubičce a tiskárna má s těmi flexibilními filamenty trošku problém. Takže to je poslední nevýhodou této tiskárny. Ale určitě pro vás, co začínáte, myslím si, že naprosto perfektní stroj na to naučit se, jak fungují filamenty, jak se tiskne a tak podobně. I přesto, že na kanále MakePro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako MakePro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventu. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste, OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. No a když jsme si shrnuli výhody a nevýhody Prusa Mini, dostáváme se k Prusa MK4S. Tato tiskárna přináší mnoho výhod a vylepšení oproti Prusa Mini. Tiskárna, jak jsme již zmiňovali, má tiskovou plochu zhruba 22x21x25 cm, to znamená o dost více než na Prusa Mini. Vyhřívaná podložka je již vylepšená, takže zvládne až 120 stupňů a tryska této tiskárny se dokáže dostat až na úctyhodných 290 stupňů. Další výhodou této tiskárny je, že ten extruder se nám přesouvá přímo do té tiskové hlavy. Jak jsem již zmínil, u Prusa Mini nemusí to být pravidlo u všech výrobců, takže i některé menší tiskárny můžou mít ten extruder přímo na té tiskové hlavě, ale výhodou tohoto řešení u této tiskárny je naprosto excelentní tisk flexibilních materiálů. Tato tiskárna si s jakýmkoliv flexibilním filamentem poradí úplně bez problému. A poslední věcí, která je nutná u té tiskárny zmínit, je možnost toho dokoupení originálního zakrytování, případně výroby nějakého vlastního řešení přímo na míru. Tady se zase zastavím u takových dvou typů. Když zde máme Prusa tiskárny, tak bych rád zmínil, že Prusa, myslím si, že jako jediný výrobce, myslím, jakoby sériově vyráběných tiskáren, nepočítám třeba Vorony, tak vám umožní to, že si můžete tiskárnu koupit buď kompletně sestavenou, že ji vyndáte z krabice, zapojíte do zásuvky a rovnou tisknete. To je pro úplné začátečníky samozřejmě to nejlepší, ale pokud jste trošku manuálně zruční a baví vás skládání tiskáren a nebo různých věcí typu Merkur a podobně, tak Prusa nabízí možnost ušetřit pár tisícovek korun a tiskárnu vám zašle kompletně rozebranou na díly a vy si ji musíte poskládat. To znamená, že dostanete naprosto perfektní návod. Musím říct, že Prusa návody, to se nedá srovnat ani s IKEA, protože ty jsou opravdu podrobné, jsou tam krásně všechny ty kroky popsané a jsou tam detailní obrázky. Takže Prusa vám pošle všechny ty díly potřebné ke stavbě té tiskárny, dokonce i s nářadím, které budete potřebovat. Dávám k tomu naprosto perfektní návod a vy si celou tu tiskárnu můžete sestavit. Samozřejmě výhodou toho, že si tu tiskárnu složíte sami, je ta, že tu tiskárnu poznáte úplně do hloubky. Takže ve chvíli, kdy se vám nedej bože stane, že se něco pokazí, tak vy tu tiskárnu znáte a víte, jak to jednoduše opravit. A když už jsem u té stavby tiskárny, tak ještě jedna zajímavost, která je u Prusy, je jeho upgradeovatelnost. Tato tiskárna, co zde vidíme, tak byla dřív tiskárnou MK3. My jsme tiskárnu přestavili z MK3 na MK3S+, poté jsme ji přestavili na MK4 a nakonec jsme se dostali zde na MK4S. Tuhle možnost si myslím, že na trhu dává jenom Prusa a je to skvělé. Za pár korun můžete mít upgrade a z tiskárny, která byla 3 roky stará, tiskla pomalu, netiskla tak kvalitně, tak máme tiskárnu, která zapadá do dnešní doby, tiskne rychle a naprosto precizně. Prusa šel dokonce tak daleko, že ten Core One, tak to byla taky tiskárna, která byla dřív MK3 a jak vidíte, Prusa udělal conversion kit z Betzlingeru na Core XY. Takže Prusa šel opravdu tak daleko, že máte tu možnost z toho původního typu tiskáren se dostat až k takto krásně zakrytované a Core XY variantě tiskárny. Nyní se již dostáváme od Betzlingeru k Core XY typu tiskárny. Tento typ tiskáren je v dnešní době, dá se říct, nejrozšířenější. Většina renomovaných výrobců tiskáren vyrábí už
pouze a jenom tyto tiskárny, a to z důvodu toho, že tento typ tiskárny je oblíbený, zakrytovaný, má své samozřejmě výhody oproti Betzlingerům a získáváme díky tomu ty nejkvalitnější tisky, které můžeme, a rovnou v tom základním balení máme tiskárnu zakrytovanou. Co se týká velikosti podložky, velikost podložky je stejná jako tady u Prusa MK4S, dokonce i ty pláty, které dáváme, ty magnetické na ten vyhřívaný bed, tak jsou úplně totožné. Prusa Core One díky tomu Core XY provedení získává o 5 cm více do výšky a o nějaké ty centimetry více do šířky, protože ta tisková hlava se může pohybovat po větší ploše, takže získáváme zase o něco větší tiskový prostor. Co se týká parametrů trysky té vyhřívané podložky, ty jsou stejné jako u MK4S, ale tím, že tiskárna je zakrytovaná už v původním balení a Prusa si vyhrál s tím, že obsah toho vnitřního prostoru je co nejmenší, vlastně vidíme tady ty bočnice jsou takhle prohloubené dovnitř, tak tiskárna se velice rychle zahřeje a zvládá vyhřát tu komoru díky té podložce samotné na 65 stupňů. Proč to říkám? Je to proto, protože tiskárna nemá v sobě žádné přídavné topení. V dnešní době už se i dělají tiskárny, které mají přídavné topení, ale Prusa si s tou konstrukcí vyhrál natolik, že pro všechny technické filamenty, které zvládne ta tryska, tak ta komora se vyhřeje na takovou teplotu, že není problém, že by se nám ty výtisky kroutily. Tato tiskárna v provedení sestaveném, kdy si koupíte tiskárnu, dorazí vám sestavená, tiskárnu pouze zapojíte do elektřiny, přiděláte k ní 2 šroubkama displej, tak je ideální i pro úplné začátečníky. Sice jsem vám říkal, ať si vyzkoušíte koupy Prusa Mini, ale to jsem říkal proto, že Prusa Mini stojí kolem 10 000 korun. Tato tiskárna už stojí zhruba 30 000 korun, něco málo více, ale nabízí vám tu možnost koupit tiskárnu, zapojit ji do elektriky a tisknout z jakéhokoliv materiálu. Můžete ji tisknout z PLA, PETG, z ASI, z polykarbonátu a i mnohem techničtějších materiálů. Proto se nikdo z vás, kteří s 3D tiskem nemáte problém, nemusíte bát ani koupit takovéto tiskárny. Tiskárna vám se vším pomůže, všechny ty návody a podpora Prusy vám budou vždycky nápomocní, takže se nebojte ani zvolit tuto tiskárnu jako vaší první. Nežli se posuneme k poslední tiskárně, tak u této tiskárny bych chtěl zmínit třetí dnešní tip, a to je vícebarevný tisk. My na žádné z těchto tiskáren nemáme takzvané MMU3, což je Multi-Material Unit, protože máme zde Prusa XL, ke které se za chvíli dostaneme a tiskneme barevně na této tiskárně, ale co chci zmínit je to, že v dnešní době si můžeme k tiskárnám přikoupit jednotky, které nám umožní tisknout z vícero filamentů. To znamená konkrétně u Prusy, když si koupíme MMU3, tak můžeme tisknout až z 5 filamentů, to znamená z 5 různých barev. Máme pouze jednu tiskovou hlavu, takže ty filamenty musí být stejné teploty pro tisk, to znamená, že všechny ty filamenty by se měly tisknout ze stejné teploty jak trysky, tak té podložky, ale díky tomu rozšíření pak můžeme tisknout barevné objekty. Prusa u svého multibarevného tisku má zase trošku jiný přístup než ostatní výrobci, ale díky tomu získáváme barevné tisky s minimálním množstvím odpadu. Je to trošičku komplexnější systém, ale myslím si, že má zase své obrovské výhody. Tuto vícebarevnou jednotku si můžeme koupit i na Prusa MK4S, takže pokud bychom si koupili někdy Prusa MK4S i s tím vícebarevným modulem, tak potom při upgradeu na Prusa Core One ten samý modul můžeme přestavět na Prusa Core One. Prusa v nedávném blogu zmínil, že pracuje na absolutně novém řešení, který bude ve své vlastní lince, tak jako Core One, které bude přímo pro Core One vyvinuté, ale na to si budeme muset ještě nějakou chvíli počkat. Máme zde však tu možnost koupit si tu MMU3. Abych shrnul nevýhody toho Prusa Core One, tak tiskárna je už o něco dražší, to může být jednou z nevýhod. Tiskárna je zakrytovaná, takže se dostaneme blbě k těm jednotlivým komponentům, když tiskárnu budeme potřebovat opravit nebo servisovat. A taky je ta tiskárna komplexnější, takže je tam mnohem více dílů a pokud si budeme tiskárnu třeba sami stavět a
nebo případně nějakým způsobem opravovat, tak je to trošičku náročnější. A poslední tiskárnou, kterou zde máme, je již zmíněná Prusa XL. My máme XL v provedení s 5 nástrojovými hlavami. Tato tiskárna se dá pořídit stejně jako ty předešlé pouze s jednou tiskovou hlavou, kde oproti ostatním tiskárnám získáváme pouze vylepšení v tom, že máme tu vyšší podložku. Tiskárna v originálním balení, pokud si přímo s tiskárnou nezakoupíme již ten enclosure kit, tak je opět otevřená, takže nemáme zde tento otvírací box, nemáme tady toto, takže ta tiskárna je vlastně komplet otevřená. Tohle to takhle můžu i sundat, takže si představte, že byste tady neměli ty plexiskla, neměli byste tady tuto roletku, tak v takovém stavu vám přijde úplně základní Prusa XL. Jak jsem již zmínil na začátku povídání o této tiskárně, my na této tiskárně máme 5 nástrojových hlav a to je jeden z hlavních důvodů, proč vlastně to XL vzniklo. Kromě toho, že máme větší tiskový prostor, tak tiskárna v tomto provedení obsahuje 5 nástrojových hlav a to znamená, že kromě vícebarevného tisku, jak jsem zmiňoval zde u Prusa Core One, můžeme tisknout i multimateriálový tisk, což je takový, dalo by se říct, trošku game changer v 3D tisku. A to proto, že ty jednotlivé hlavy můžou být zahřáty na jiné teploty a můžou obsahovat jiný filament. No, říkáte si, k čemu je tohle dobré? A to právě proto, že když pak prostoupíte trošku hlouběji do 3D tisku, tak zjistíte, že některé objekty se musí tisknout třeba s podporami. Protože tiskárna neumí tisknout věci do vzduchu, no a ty podpory musí být pod tou plochou, kterou chceme tisknout do vzduchu a špatně se nám oddělují. Já se snažím tady to teďko trošku zrychleně vysvětlit, abyste to všichni pochopili. Prusa XL, do kterého můžeme právě dát třeba PLA a PETG, tak nám přináší tu výhodu, že zrovna tyto dva polymery k sobě absolutně se nepřichytávají. To znamená, že můžu ty podpěry tisknout z jednoho materiálu, ten finální výtisk z druhého materiálu, podpěry můžu tisknout přímo na sebe a potom, když ten výtisk dotisknu, tak ty podpěry jdou krásně sundat a ta plocha, která se dotýkala těch podpěr, je krásně čistá, jako kdyby jsme ji tiskli na tu tiskovou podložku. Takže to je opravdu obrovská výhoda těch více hlav na tom Prusa XL, že můžeme experimentovat s tím různým setupem v rámci těch různých polymerů. Dalo by se říct, že všechny základní věci, které jsme si řekli o prvních 3 tiskárnách, jsou platné pro Prusa XL. Dokonce Prusa, aby to měl krásně kompatibilní, tak i trysky, které jsou v Prusa XL, v tom Nextruderu, jsou stejné napříč Prusa MK4S a Core One. Teďko nebudeme počítat Prusa Mini, protože to je trošku starší vývoje tiskárna. Předpokládám, že Prusa v blízké době vydá nový Prusa Mini, který už bude mít taky Nextruder a taky bude kompatibilní s těma tryskama. A právě proto vlastně u toho Prusy bych si teďko nyní shrnul výhody a nevýhody té tiskárny. Velikou výhodou tiskárny, jak jsme zmínili, je velká tisková plocha 36x36x36 cm. Dále těch až 5 tiskových hlav. Prodává se ve variantě jedné tiskové hlavy, 2 tiskových hlav a 5. Takže pak si můžeme zvolit i levnější cestu, že si koupíme pouze s 2 tiskovými hlavami a vyjde nás to trošku levněji. No ale nevýhodou samozřejmě tohoto všeho, co máme navíc, je trošku cena. Cena Prusa XL tiskárny je trošku vyšší v tomto plném setupu, ale dostáváme za to zase ty výkonné stroje od Prusy, které běží non-stop v jeho farmě, tady u nás v naší tiskové farmě a jsou téměř bezúdržbové. No a na závěr, co nechci zapomenout zmínit, je zase možnost upgradeovatelnosti této tiskárny. Pokud se rozhodnete jít do základního provedení s jednou tiskovou hlavou, abyste ušetřili nějaké peníze, tak máte samozřejmě možnost si potom dokoupit upgrade balíček na 2 anebo 5 tiskových hlav. Když se s tou tiskárnou seznámíte, budete vědět, jak funguje, ušetříte nějaké další peníze, tak se nemusíte bát toho, že byste byli uzamčeni na té jedné tiskové hlavě. Můžete si zase od Prusy zakoupit upgrade kit a dostat se až na těch 5 tiskových hlav. Já doufám, že jsme se postupně dostali celou tou plejádou těch tiskáren až k tomu XL-ku a
Já jsem vám veškeré ty důležité informace pořádně vysvětlil. Samozřejmě jsem mohl na něco zapomenout. Snažil jsem se, aby video nebylo extrémně dlouhé, takže pokud vás napadne jakákoliv otázka k 3D tiskárnám, které tady vidíte, anebo k jakýkoliv jiným, tak nám prosím napište do komentářů, my vám pokud možno co nejrychleji odpovíme. No a abych vás trošku nalákal, tak v dalších dílech si řekneme něco o filamentech pro tyto 3D tiskárny a v těch dalších dílech si pak řekneme o podložkách, tryskách a dalších komponentech těch daných tiskáren. Pokud se vám toto video líbilo, tak prosím video lajkněte, určitě nás odebírejte, protože většina z vás, kteří naše videa sledují, tak náš kanál neodebírají. Určitě nás to bude motivovat k tomu dělat další takováto videa a samozřejmě pokud vás cokoliv zajímá, o čem byste chtěli, aby jsme natočili video, tak to taky napište do komentářů a my se na vás budeme těšit u některého z dalších dílů.